A start. Memoriály Vypalizové, Opolár, hitmanky Středočeského krajství, Počejsk, Roskánty, první kategorie, 4600 metrů. Byl právě odstartován na první ze 24 překážek, navádí pole sil a v poměrně pomalém tempu za ní na druhém místě pracuje tréninkový kolega a obhájce vítězství Eneas. Třetí následuje Storm, ve středu pole potom usazený Tamas s Ustamirem, Peintrem, Sivem a Nikem a s lehkým odstupem zhruba dvě délky za polem uzavírá osmičku aktérů Larizano. V oblouku před cílovou rovinou za další ekou se pole poměrně roztáhlo, ale zrychluje se pouze pomalu. Ty první stovky metrů jsou až nečekaně vlažné. Silk s Josefem Bartošem teď na dalším živém plotu a blíží se tedy na tu sérii živých plotů vrcholící tribunním skokem. Silk, zástup města je jasná. Rodiny desátkových testů s dvoudelkovým náskokem. Na druhém místě už je Storm před Ustamirem a Tamasem. Takže Jan Kratochvíl teď Eneas se tu přikryl za soupeře a nachází se prostě pole zhruba v páté pozice. Tribunní skok za vašeho potlesku jako první Silk s Josefem Bartošem, Storm, třetí Ustamir, dále Tamas, Eneas, Nick, Petra Rusin a na poslední pozici stále pracuje Larizano. Už se to trošku rozjelo, nicméně stále to není nějak rychlý dostih a Josef Bartoš má na špici dostatek lidu. Teď pole najíždí poprvé na anglický skok. Budou v tomto dostihu překonávat ještě dvakrát. A Josef Bartoš teď skutečně může režírovat dostih zcela podle sebe. Zatímco v sobotu s Teofilem v Pardubicích byl dlouho v hloubi pole a až v tom závěrečném kilometru a půl se dostal dopředu, tak teď diktuje tempo. Na protilerovině má Silk dobrou tři délky, škobrnul tam výrazně Tamas na skoku, Storm teď druhý, třetí Ustamir, dále Eneas, Nick, Painter, Lusif, Tamas a Larizano. Teď skoro musím pochodu, respektive Tamas se po té skokanské chybě už trošku oklepal a snaží se zase získat zpět potřebnou pozici. Teď se pole blíží na zeď. Jako první tady Silk, na druhém místě Storm a třetí Eneas. Tam jak to ušetřil cené metry a na živý plot, který si tady krajiště skáče po zkušení skok už na jižní a třetí, čtvrté místě, ale to pořadí uprostřed pole se stále přelévá. Karlu vodí příkop a Silk s třemi délkami k dobru překonává jako první. Dále Storm, Eneas, Ustamir, Tamas, Nick, Painter, Lusif a Larizano. Až na sporé výjimky zatím nebyly nějaké větší skokanské problémy, ale nezakřikněme to. Teď tedy po druhé anglický skok a potom čeká aktéry suchý příkop. Zatím tedy dostih v režii svěřenkyně Josefa Váni staršího, Silk, 9 let tmavé hnědky, klisny, která řadu let patří ve své kategorii a mezi klisnami ke špičce. Teď tedy memoriálu Evy Palizové o pohár hejtmanky Středočeského kraje diktuje tempo a končí Peter Lusif. Peter Lusif a Jan Flatejsek končí do stihu. Jan Flatejsek odchytil svého koně a zaplať vám, oba jsou v pořádku. Pokračuje však každopádně pouze sedmička aktérů. Silk půl druhé délky za ní je to Storm a dále Eneas a Tamas. To je pořadí, ve kterém pole najíždí na Irskou lavici. Tu dnes uvidíme poprvé a naposled v rámci dnešního meetingu. A pozor, je tam dvojce pádů a byl to Nick. Byl to Nick a Ustamir. Takže už pouze pětice koní pokračuje do rozhodující fáze do skihu a karty se míchají znovu. Před Silk se dostala dvojice Storm a Eneas. Silk bude zadržená před zahrádkami, takže pokračují pouze čtyři koně. Storm, Eneas, Tamas a Larizano. Prosíme rychle sanitku Kyrské lavici. Ještě jednou opakuji, žádáme sanitku Kyrské lavici. Službu podajícího lékaře, mezi tím tady Silk zadržena a do rozhodující fáze dostihu se blíží už pouze čtveřice koní. Storm má dobrou dvě délky na Eneasek, který jde velmi dobře. Jan Kratochvíl kontroluje situaci na druhém místě, zbylá dvojice Larizano a Tamas ztrácí zhruba 10 délek. Bude to teď souboj o vítězství mezi dvojicí Storm a Eneas.
Obhájce vítězství dorovnává dosud vedoucího koně a skáčí hlava hlava. Eneas a Jan Kratochvíl proti Štormovi a Marku Stromskému. Zbytek, to znamená dvojice Larizano a Tamas, bude bojovat pouze umístní. Pokud se ovšem něco nezmění, samozřejmě, že překážky do stizích je možné úplně všechno. Každopádně Eneas má teď půl velký dobrů na druhého Štorma, který se nevzdává. Eneas podle bariéry a Štorm zvenčí. Třetí Larizano se opoutal čtvrtého Tamase a do cílové roviny točí hlava hlava Štorma Eneas. Štorm stále bojuje, Štorm těsně před Eneasem. Eneas narovnaný jen jako chvíli na nější straně dráhy, teď přichází s novým útokem, ale Štorm a Stromský má to zadesil. Eneas nebo Štorm, hlava hlava, Eneas nebo Štorm. Na třetí místě Larizano a čtvrtý proběhl cílem Tamas. Letošní memoriál Evy